Právě se nacházím na řece. Mám před sebou 3 noci, tak snad se něco povede. Mám to vybalený, pruty nahozený, zakrmený. Takže teďka si jdu dát kávu a nezbývá už nic jiného než čekat. Večer jak včera, na večer se vždycky udělá hezky vysvítlo sluníčko a jen co vysvítlo, tak to rozjel tady ten šupík. Takový dorostenec, ale první ryba sezóny, takže udělá radost. Paráda. Skopek skvit. Nádherný souboj, paráda. Super.